Takže zdravím všecký a dneska tady máme první video z leséčka a bude to v tomhle nožíku. Takže jedná se o tady takovejhle malinký nožík. Čechoslovákia. S takovýmhle přívěškem koženým, co jsem si vyráběl. Ale aby to nebyl jenom tak obyčejný nožík, tak takovýhle se válí všude strašně moc. Tak jsem se rozhodl, že ho trošku vylepším. Jo, je to Sandrik slovenský. No a čím je vlastně jako speciální, je tady tím, jsem ho takhle vylepšil. Schválně to vypadá, jako že už to má něco za sebou a jsou tam prostě rybičky. Kdo zná, určitě pozná, kdo nezná, znát nemusí. Takže to by byl kapesní nožík Sandrik. Mám jich ještě několik, takže určitě někdy v budoucnosti budou nějaké další ukázky. Stál strašně málo. Všichni to teďka vyhazujou, takže proč to neschraňovat? No a aby toho nebylo málo, tak tady mám další nůž, protože s jedním nožem do lesa to nejde jít, protože co kdyby. Takže tady mám rybičku, ale nejenom jako koženou rybičku, ale je to rybička, v které se schovává rybička. Rybička Sandrik. Za mě lepší než Mikov. Tahle stará je tlustší a pevnější, ostrá. Už má něco za sebou, ale funguje. No a pouzdro, to jsem si teda vyráběl z kůže. Takhle. Jo, drží tam. Má ještě takovou jednu skrytou funkci. Vlastně rybička se vloží. Tak. A vloží se na krk. Nosí se na krku. No a pokud je strach, že rybička vypadne, tak se vezme šňůrka. Takhle se to zatáhne a už se nic nestane. Takže rybička. Protože jsem sem šel asi 10 km, tak je potřeba si dát menší svačinku, paštíka s rohlíkem. Tak a po svačině je potřeba to ještě něčím zapít, takže jsem si sebou vzal speciální krabičku, v které se skrývá něco, co možná uvaří čaj. Možná, protože prostě možná, a když ne, tak to zkusíme ještě jinakým způsobem. V zázračné krabičce od flašky skrývají sirky. Obří nerezová poklíčka, kterou jsem si dělal. Žička. Čaje. Hrníček. Vařič. Líh. Ešus. A ještě závětří s podstavcem, ale to mám jinde. Zde závětří a podstavec pod vařič. Závětří si myslím, že nebude potřeba, protože tady nefouká, když tak ho postavím, takže zatím balím. Takže vaření, jednoduchá věc, když to teda správně funguje. Já tam mám asi malé dírky, takže to v té zimě prostě nebude fungovat. Vezme se líh, nalije se líh, tak, no doplná, protože je zima, může se dát i kolem, ať to fajruje.
Tak. Vezme se syrečka. Škrtne se. A už to jede. Už to hoří. Možno vidno. Líh bublá, vaří, plynuje, nebo jak se tomu říká. Tak, teď se vezme ešusek. Vloží se na, nesmí se člověk spálit. Přiklopí se pokličkou a vaříme. Tak, voda už dělá zvuky, je na čase vložit čaj. Připokličkovat znovu, nehodit si tam hlínu, co nikdo pít nechce. Tak, zhodit z ohýnku. A je to. Zhořelo ani ne půlka. Trvalo to asi, nevím, 5 minut. No. Není to úplně ideální, tady ten má malý díry. Asi a hlavně ani ten ešus na to není ideální. Ale čaj to uvaří. Při nejhorším mám ještě dřívkáč, ale ten asi nebude potřeba, jak je možno vidět. Tak a mezi tím, než se mě vylohuje čaj, tak snad jste si nemysleli, že jsem šel do lesa jenom s rybičkou a tam s tím rybičkovatým nožem. Vzal jsem si sebou ještě můj teďka hlavní nůž a to je Victorinox Forester s takovýmhle špagátkem, s takovým speciálním uzlíkem, co jsem okopíroval od jednoho pana youtubera. No, takže klasika. Zaostří se Victorinox pílka, kterou si dneska bohužel neukážeme, jak háže jiskry, s křesadlem. Klasika, šroubovák, otvírák, vrták, bodák, bohužel bez díry na jehlu a vývrtka. Takže Victorinox Forester. Mám ho v takovým koženým pouzdře, co jsem si sám dělal na pásku, ukážu příště. Takže zbaleno, dopíto, dojezeno. Teď je potřeba zahladit stopy, aby bylo to tak skoro, jak jsme přišli. Takže místo uklizeno. To bude pro tohle video všechno, takže někdy za 1000 let zase uvidíme a nožům zdar.